Zdravím tady Trout, vítám vás u 8. dílu Boltgunu. Zbývá jen vzhůru do díry. Hádám, že zpátky se nedostanem. OK. Tam asi nechci spadnout. Vidím tam tu plazmu? Yes, vidím tam tu plazmu. Nejsem ještě slepý, dobré to je. Tak jo, jdeme na to. Jo. Mohl bych mi prosím nechat. A ne, přestat mě ostřelovat, děkuji. Já furt nevím, jestli se ti démoni, když spadnou dolů, oživí, nebo ne. Tady to je takové jako... Dobré, hádám, že tady to jako vylez nepůjde. Jasné. Ale vyzkoušeli jsme si to, proč ne? Vypadalo to takové jako podezřelé. Hle. Yes! Výborně, to je vykolečení, což je skvělý, ale není tu secret, což by bylo ještě lepší. No tak nic mu. Naši jsme už 3 snad, myslím, takže... V podstatě máme splněno. Kurňa, přímo do psychu. Prosím, chcípnu. Dobré, vypadá to, že chcípnu. Nějaký granáty tady máme. Já to skupili dole. Armor. Já budu muset vymyslet zase nějaké použití pro granáty. Nebo ne pro granáty, ale pro ten granátomet. O, sakra. Tak, to si tady necháme jako zálohu, určitě se budeme moc vrátit. Podle něco se stane, když ti mrchy spadnou dolů. Tak, dobré. Vždycky bych si mohl tu zbroj teď. Pěkné. Dobré, tohle mi stalo všechny granáty. Tím pádem si pro ně zajdem. Minimálně tady máme krák, že jo? Tak, jeden by nebyl problém, to bychom ukajtovali, ale... Dva, to už je nepříjemné.
Teoreticky tady možná budeme mít nějaké granáty s mrtvol. OK, tak ne. Tady něco mělo být, kurník. Aha, to už je konec úrovně, dobré no. Wow. Tady se počítá. Já jsem někde něco musel mysnout. Podle mě, jak jsme skočili dolů, tak jsme minuli nějakou úplně brutální část, nebo ne brutální, ale že jsme minuli nějakou část, že jo. OK. Není problém, tak prostě budeme fungovat tady takto. O, sakra. Dobré, tady máme granatomet, kdyby náhodou jsme ho neměli, samozřejmě, což je fajn. Municion. Jsme přišli tu odsaď? To je ten granátomet. Bych řekl, že někde tady máme jít, ne? To vypadá jako, že mi to... O, sakra! OK, ten granát mi vypadá dobře použitelně. Vás tady je, kluci, ty jo, teď mi zešlo munice. Tady že je brokovnice. To vypadá, že jsem se dostal nahoru. A obkroužili jsme to, kde jsme byli, že jo. Tady vypadá... Tady se jde dál, 100%. Jsi co za chuchvalec hnusu. Jo, ale já bych si teď více potřebuji dost vrátit, najít si tu munici a doplnit si granátomet. Yes. Protože ukázal se docela užitečný tady na ty heavy monstra. Tak jo. No a tady se valí ven. A sakra. Oni s tou lepkou nevidím. Dobré. Tak, obloha čistá, obloha čistá. Nemám, aha, nemám granáty. Kurňa. Tady jsou granáty. Dobré. Tak. Fajn. Die, heretic!
Okej. Okay. Tam je co je. Dobré munice do těžkého bolteru 60, to se vyplatí. Tak, tady jsou všude ty mrchy mrtvé. Tady mohl být krásný secret. A je tady houby, klasika. Tak, já jsem přišel. Tady odsaď, yes, tady jsou ty schody. Dobré. Tady jsou schody, tady je ten hnus fialovej, zase další, jasně. Takže pokračuje se někde tady tímto směrem. Jste tak jako viděl? Umří. Nice. OK, ale začíná to jako... Začíná nám lehce chybět munice, zase, takže vezmeme heavy bolter. Tady něco málo je. Granát, to se hodí. Tak, super. Nějaké letající potvory? Ne, nic. A, další munice, OK. Sebereme. To vypadá prezdřele ta věža. Tak pojďte kucí, pojďte. Geniální, šetříme náboje, každý náboj se počítá. Tady je výtah. Nebo zltah. Něco tady je. Ale není tu čudlík. Ne! Sakra! Jsem si myslel, že tam mám zmáknuté a houby. Ty chargeovací potvory mi dávají jako historicky nejvíc dobrat, koukám. Jo, to jsme byli, takže to řízneme rovně. Tak. Aha. Dobré, dobré. A sakra, klíč, ale já nemám.
Tím, že nemám klíč, tak musím pokračovat tudy, že? Tak. Au. Kultisti přibyli. Pacha, granát. Au. Dobrý, máme granáty, nesmím na to zapomenout. Plazma první. A nic, dobré, nevadí. Bacha na kultistu. Kde? Kde? Vylez nahoru, tak budu mít aspoň přehled. Možná. Wow, počkej. Kde je? Vidí ho někdo? Aha, jo, tady seš. Hele, granaty. Granáty na chladící věži, no pecka. A tady armor. Dobré. Tady nás to zaveze nahoru. A oh, yes, yes, yes. Heavy munición. To svítí. Jo, plazma. Plazmu potřebujem. Plazmu potřebujem. Dobré, dobré. Tak tady jsme to prošli, tady jsme vylezli nahoru, jasně. Tady jsme prošli kolem, takže můžeme vypadnout tady tím směrem. Nějaké vylepšení, munice nebo pro boltry. Nic, jo. Nic, jo, no tak jo. Půjde, rychle vytah. Tak, vidí tady někdo něco zajímavého, nebo nevidíme vůbec nikde nic? Asi dobrý. Munice. Hromada granátů. To je zmetek. Jo. Tak si hnedka sebereme štít. Je úplně to vtipný, ale to ukazování mě občas docela mate. Tak, lehce dobrokovnice.
Tak, dobré, brokovnice funguje, to chce vylepšit ten Volter. Větší zásobník a všechny tohle srandy. Plazmu vidím, nemyslím si, že ne. Došla munice do granátometu. Není úplně dobré. To rozhodně není moc dobré. No a když se s ním učím pracovat. Tak, ale zatím jsme fakt nenašli žádné vylepšení a podle mě je to blbost, protože vždycky bývá aspoň jenom ze začátku, nebo relativně ze začátku. No tak to jsem zvědavý, kde tady ty vylepšení jsou. Dobrý. Není dobře. My jsme našli červený klíč, ale to není fialový, který potřebuji. Aha. Kdo to po mě střílí? Tohle mě byl ten chlapec ze spoda. A jde tu mechanikum všude, no. Tak, tady jsou červené dveře, to víme. Takže bychom to tady ještě potřebovali prohledat. Kdybychom jako našli to vylepšení, vůbec bych se ne... Jasně, dvě plazmy. Tři plazmy. OK. Tři plazmy u plazmy, to dává smysl, ale žádné další to není. Tady je full health. Tady je full health, tady je to super, ale... Jsem přišel, že? Ne, no super, konečně nějaké vylepšení. Na munici v zásobníkách, geniální, konečně jsme něco našli. Takže s sebou můžeme, ne, tahat víc munice nemůžem, ale můžeme, a mám vylepšený bolter, yes! Aha. Taky dobrý. Jednosměrovka, ok. Do
Dobré, tady jsme to prozkoumali. Ty vylepšení jsme jako našli, nebo to je teda to jedno. Zmíníte, otázka, jestli tady můžou být dva, že jo? Otázka, jestli tady můžou být dva. Takhle blízkou sebe. Možná nějaké dočasné na tady tu arénu a na zabíjení veškerých těch prevítů. To by tady nejspíš mohlo být, ale nemyslím, že tady je něco. Já nemám čin červený klíč ještě. Aha. Počkej, ale já jsem někde viděl ten červený klíč a teď ho nemůžu najít. Ha. Tady jsou dveře. Tam nahoru se musí nějak dostat. Ta a tady je dobré. Ale stejně se musí nějak dostat nahoru. Takže tam jsou věci, že jo? Jak já tam do toho skáču? Nějak tam musí jít vylézt. Nějak tady musí jít vylézt, ale jak? Tak to ne. Z druhé strany? Nemyslím. No a teď je otázka, jako chceme to tady zkoušet? Hele. OK. Nice. Jsem tu. Nejsem. Jak to? Ty kráso. Dobré, no tak to jako nevyšlo úplně. Dobré, tady řekněme, že možná se tam dostat nedá, nebo tam nic není. Takže jdeme do dveří, ať zase jako tady úplně netrávíme mládí, že jo? To mi zase něco nelíbí. Wow. Někdo mě musí vidět, když po mě střílí.
Tady to pokračuje podle mě, takže to nejdřív projdeme ten zbytek a zkusíme tady najít zase nějaké dobré věci. Ideálně bychom potřebovali najít štít, že jo, samozřejmě. Což tady samozřejmě nebude, protože proč by mi měli dávat štít? No. Proč by mi měli dávat něco, co potřebuju do prkna? Něco jsem zapil. Nevím co. Tam jako nepokračovalo, bych chci říct. To je štít? Yes. To jsem štíte. Jsem lehce zamotán. Ok, tady jsou fialové dveře. Takže musíme najít fialový klíč. Wow, co seš zač? Flamer. Flamer. Nechci. OK. OK. Dobře. Tak, kde jsme? Tady jsme dole, co jsme něco zaplí, že jo? Tady jsem šel předtím nahoru. A řekl jsem, že tady to nejspíš pokračuje. Dobře. Tak, tady jsou ty fialové dveře, tady je hromada munice. Ty jo, teď že bychom měli konečně dost munice. Tady to pokračuje dolů. OK. OK. Tak jo. Ježíš. Jsi tady neměl být. Tady jsme slezli dolů. Tady to vypadá, že tady dál. Jo. Takže tady dál. Ale to jsem nechtěl. Ten vás tady je. Thank you.
dobře úplně. A vylepšení. Nice. Vypadá jako vytáh nebo jako rozbitý vytáh. A fialový klíč, nice. Tak jsme ho našli. Dobře, nějaká zkratka nebo to třeba být? Zkrátka, nebo to musíme se celé vrátit nahoru, asi se musíme vrátit. Dobré, ale našli jsme vylepšení. Jsem schopný s tím fungovat. Tak, tady někde je dostračkovaný ten terminátor. A je... No jasně. Tady otevřeli nějaké dveře, fuj. Fuj. Dobré, tady jsou leka... Jo, tady jsou ty dveře. Nice. Hlavně nezapomeňte, že pořád tady můžou být, jo, tím mrchy. Tak, teď bychom potřebovali najít tu municí. Tady je ta díra dolů, tady někde budou ty... Jo, tady jsou dveře. Tady je munice. Tady jsou nějaké shieldy, to se seberem, děkuji. Tak. Dobré. Černé letající potvory? Ne, ok. Žádné letající potvory v dohledu. Dobře. Tady, jasně, tady je další směr dolů. No počkej, ale tady jsem byl. Tady už jsem byl. Že by se... Jo, já jsem tam podle mě musel aktivovat to tlačítko. Jasné, já jsem musel otevřít tlačítko a něco otevřít. Ale co jsem musel otevřít? No tak hádám, že když mě to dotáhlo sem, tak to bude něco tady. Aha, ne, dobrý, tady jsou fialové dveře. Jo, jasně, tady jsme byli přece. Takže tady jsme našli fialové dveře. Který vedou... Jo, my jsme šli pro klíč, chápu. Bacha na chlapce s plazmou. Dobrý, chlapci s plazmou nikde nic. Ne, tady zatím nikde nic.
mapu. Tady jsme zpátky. Na B. Dobré, dobré. Zde se mi nelíbí, kolik tady těžkých těch zbraní. Těžké zbraně vždycky znamená průser. Štít, proč mi tohle říká něco o nějakých prostě blbostech? Jo. Aha, dobré. Je tady zase ten velký hydrolák. Mě zajímá, jestli to má nějaký to má dostat. Okay, nemáme životy. Umřu. Potřebuju heal. A ten jakože potřebuju rychle, a tady není. Kurňa! Říkám, že tady není heal nikde. Ne, neříkej mi, že tady nemám heal, kurní. Dobré, tak nic, kurde. Já tady se vždycky rozpadnou na všechno strejku. No ježíš, za mě. To moc neudělal. Zmetku.
průvod. Na to a přestaň tady jako prudit. Samozřejmě otázka... Kde je? Tady... tady jsou nějaké léčení dobré. Nebo teda tady jsou nějaké shieldy, ale nic moc... Počkej, tady je vylepšení! Tady jsem nechtěl skákat. Kde je? Viděl ho někdo? 2-1. Jsme lékařička? Ne. Dobré, hej, já jsem ho zabil. To bylo hodně hnusný a já bych potřeboval s dovolením nějaké léčení. Tady tohle byla arena, kde vůbec nebyly jako lékárničky. Docela nepříjemná zkušenost. Tak, potřebuji sebrat munici. Nakonec mě spasil, tyjo, granatomet. Kdo by to byl čekal? Kdo by to byl čekal, že mě spasí granatomet? Tak, dobré. No. A granáty zase nemám. Jo, mám jeden, dobře. A, konec mise. Může bejt. A zabili jsme všechny. Yes! 3 z 5. Utajené hříchy, jo? Kultu mechaniku experimentovali. A my máme rádi mechaniku z Bacharatu, jako? Na plazmy. Zajímavé. Sakra. Ale červený klíč, to jsme našli brzo. Dobré, takže víme, že nechceme jít do červených dveří, dokud to tady nepůjde. Ale vylepšení. Ne. Sakra, já jsem se teď vylepšil plamenomet. Ale do prkna.
jsem se chtěl tak dlouho... No jasně, já mám vylepšený plamenomet, což je super, ale nemám vylepšený bolter tím pádem teď. Se na to musím dát pozor. Zajímavé. Něco málo štítů. Granáty S. S, tady jsme přišli tudy, že? Tady jsme někde začínali. Myslím, že tady jsme začínali. Já si myslím, že jo. Tady jsme začínali, máme červený klíč. Potřebujeme najít červené dveře. Potřebujeme najít červené dveře. Ale tady je zase nějaký přepínač. Pádám, že to svítí. Co dál? Jste se tady zase vzali odka. Tady ho se přišli nebo? Vylepšení. Počkej. OK. Všechny ty chodby vypadají stejně normálně. Další vylepšení. Jsou tři vylepšení na jednom takhle plácku, jo? OK. Nemůžu říct, že bych teďko věděl, kde jsem. Červené dveře. Dobré, našli jsme je. Našli jsme je. Teď zase jako bachal. Teď to tady posekám a vrátím se zpátky. Jo, to se tady musel podle mě otevřít. Někde něco. Tohle jsme totiž zaplí. Zajímavé. Dobrá, dámy a pánové. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.